nemám vyložení nikoho, koho bych chtěl pozvat. Žen. Tak samozřejmě je příjemný, protože Brno je tradiční klub a má velkou historii a jenom ty nejlepší. To samozřejmě s rodinou, no. S rodinou sráví to příjemně a po klidu a pro mě příjemný den. Těch moc nebylo, takže nemůžu vypíchnout žádný. Tátovi. No tak, tak poctivou práci samozřejmě. Poctivou práci a herní věci. A co se týká věci z míče. Co nemám rád, no tak samozřejmě s přibývajícím věkem je to běhání, ale je potřeba, takže. Hygiena a potom si musím udělat kafe. Náladovost, spolehlivost a ochota. Nespolehlivost a nedochvělost. Narodil jsem se v Chrudimi a začínal jsem s fotbalem AFK Chrudim.